Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Trime podcastu, který dnes budeme věnovat tématu dětská výživa a suplementace. Sešli jsme se tady v čistě Trime složení. Jakuba Přibyla už znáte z jiných našich podcastů. Ahoj Kubo. Ahoj, zdravíme diváky. Jakub, autor Trime receptur a výživový specialista. Já se jmenuji Eva Potužníková a vedle mě Renata Novotná. Ahoj Renčo. Ahoj, zdravím všechny. A na nás se můžou vlastně zákazníci Trime obracet na zákaznické lince, kde jim poskytujeme odpovědi na dotazy ohledně výběru suplementace, ale i dalších dotazů, které jsou poměrně rozmanitý, ať už je to výživa a tak dále. My se vždycky snažíme odpovídat velmi komplexně, a to i z pohledu naturopata, což je docela, naturopatie je poměrně neznámý obor u nás, možná můžeme to představit trošku. Určitě, tak já ještě jako doplním, že já a Eva studujeme naturopatii tady na škole klinické naturopatie v Praze, dokončujeme ji momentálně a možná někteří z vás se s tímto pojmem setkáváte poprvé, tak ho jen tak trošku v krátkosti, v rychlosti přiblížím. Je to vlastně taková celostní přírodní medicína, která propojuje tu klasickou západní medicínu, nejnovější moderní výzkumy, poznatky s tím vlastně tradičním přírodním postupem, ať už je to nějaká bylinná terapie, pohledová diagnostika z očí, z jazyka, nechtům. A naturopatie samozřejmě řeší i zdravé stravování, nutriční podporu organismu a důležitá je pro nás příčina a ne vlastně důsledky toho onemocnění. Snažíme se vždycky pohlížet individuálně na člověka a vrátit ten organismus do rovnováhy. Ještě bych možná doplnila, že i Eva, i já jsme obě maminky, máme malé děti, Eva má 4letého syna, já mám skoro 7letého a 2,5letou dceru. Takže je to téma, které zajímá i nás. Tímto se tedy vracím k tomu dnešnímu tématu dětské stravy a výživy a doplňků. Navážu rovnou první otázkou na Kubu. Kubo, tobě už prošlo stovky dětí asi poradnou. A mě by zajímalo, s čím nejčastěji za tebou děti, potažmo vlastně rodiče s dětma přichází, jestli je to obezita nebo poruchy příjmu potravy, nebo s čím vlastně nejčastěji za tebou chodí? No je to hodně rozmanitý. Asi nadváha, obezita bude čím dál častější téma, ale tím, že si mě lidi často spojují jako se sportem a sportovní dietologií, tak hodně ke mně se vlastně obraceli rodiče se sportujícíma dětma a pak teda samozřejmě i jako kojenecká batolecí výživa. Takže prošel jsem si tím kompletně, ale důležité, že tady mám dneska vás, že to není jenom teorie, ale i praxe, takže to máte jak vystudovaný tu teorii, tak vlastně i praxi na rozdíl ode mě. A myslím si, že to nějak dáme jako dohromady docela komplexně zajímavé to téma. Určitě to byly stovky dětí, které jsem měl v poradně, takže už by se tam dal pozorovat nějaký třeba trend nebo nechci říct úplně statistiky, ale dá se pozorovat třeba, co nejvíc těm dětem chybí. Já vím, že jsi se třeba specializoval víc na ty sportovce, tak tam to asi bude dominantnější, ale obecně třeba, co dětem nejvíc chybí, jestli jsou to právě jako zinek nebo ty omegy nebo... Je to úplně stejný jako u té dospělé populace. Já bych dal stranou tu sportující mládež a děti, to je extrém a tam já mám jako problém opravdu i jako teoreticky ten jídelníček postavit, protože jsou to extrémní situace, kdy to dítě vykopnou prostě ráno na led, kdy ještě spí a ty tam řešíš jako opravdu nestandardní metabolickou situaci a vlastně hasíš ten oheň. To samý večer, když jako má trénink v 7 večer, přijde jo, rozfajrovaný, tak je to prostě složitý, takže tam to ty rodiče nemají šanci vyřešit bez odborníka. Ale bohužel dneska pokulhávají vlastně rodiče i v těch obyčejných stravovacích vzorech. A my bychom se pak mohli bavit, kde to začíná, proč a co to pak způsobuje v dospělosti, tak to asi všechno proberem. Ale opravdu největší problém je, že tam vidíme úplně stejný prohřešky jako u té dospělé populace. Takže pokud jako ten otec není lovec, a matka jako nerozdělává doma oheň, tak nemají co naučit ty děti. Po stránce výživy, bohužel.
A je potom docela vtipný, nebo působí to opravdu spíš jako tragikomicky, když jako sami ty dospělí mají vlastně, jsou v podvýživě, mají spoustu jako problémů metabolických, zdravotních a teď jako chtějí něco speciálního po těch dětech a ono to úplně dobře nefunguje. A to i u těch nejmladších nebo u těch batolat taky to nefunguje. Prostě víme, že tam je nějaká teorie memů a jak, jak ty děti se vlastně chovají, jak nasávají to prostředí, tak pak jako se nemůžeme divit, že to nefunguje a vy sami moc dobře víte, že i když se snažíte a zvládáte to, tak vám pak komplikuje život v tomhle směru pak třeba jako školkový, školní stravování, jeho kolektiv a tak dále. No. Určitě, no toho se pak taky dotkneme. A ty jsi zmínil vlastně ty batolata nebo ty menší děti, tak setkáváš se s tím, že teďkon je vlastně vyšší výskyt, nebo aspoň mně se to zdá, vyšší výskyt různých jakoby potravinových alergií, intolerancí, ať je to bílkovina kravského mléka, lepek, ale i třeba vajíčka, vlastně jako základní, základní potraviny. A určitě to má vlastně souvislost s mikrobiomem, ale je to už u těch malých miminek, pak s tím souvisí často vlastně ekzémy. Chodí i vlastně s tímhle za tebou třeba rodiče do poradny, nebo jak se na to vlastně, jak to komplexně nějak řešit? Jo, je to, je to častý, ale prostě tam je potřeba zase rozlišit zásadní rozdíl je v tom, jestli to dítě bylo plně kojený nebo ne. Pokud je plně kojený, tak vlastně i ten mikrobiom je odlišný a obecně u těch kojených dětí a dobře živených vykazuje jako větší diverzitu a je to právě i prevence vzniku obezity, takže statisticky, pokud teď nějaká ta laktační liga vydávala statistiky, tak tam bylo, že vlastně myslím, že kojený děti, plně kojený děti 6 měsíců mají o 23% menší pravděpodobnost vzniku obezity nebo nadváhy a pak tam byly právě i tyhle alergie. Takže to kojení je mimořádně důležitý, takže to pořád jako stojí za to opakovat a komunikovat. No a pak se z toho stejně dá hodně pokazit právě tím zařazováním vlastně prvních příkrmů a s čím se to dítě seznámí. A tam prostě víme, že zase stoupá výskyt vlastně poruch příjmu potravy u těch dětí a to docela významně. A myslím si, že moje taková predikce, že to bude pořád narůstat a je to daný vlastně podle mě těma společenskýma změnama. A je to velký problém, protože ty děti potom se chovají v tom stravování selektivně, je tam jako výrazná potravinová preference a většinou se ukazuje, že pochopitelně inklinují k sladký chuti a k jemné k jemné textuře anebo k křupavosti. A to, to je přesně všechno to, co nechceme, aby jedli. Takže když se pak seznámí s primárníma potravinama, zelenina, jo, ovoce a tak dále, tak nic z toho v podstatě nejedí, protože to není pro ně jako bezpečný. Dřív se to pozorovalo jenom u dětí s poruchou autistického spektra a tam vlastně musel spolupracovat celý realizační tým, protože s tím dítětem nic neudělá. A i kdybyste to jako měli dokonale nastudovaný a byli jste vzorní, tak budete mít problém. No jo, ale dneska se to jako ukazuje i u vysokého procenta jako v uvozovkách zdravých dětí. A já si myslím, že právě problém je v tom, jak ta výživa je jako upozaděná a jak jsme přišli o takový ty základní hodnoty, prostě příprava toho jídla, nějaký rozdělení rolí a tak dále a že to dítě je vlastně u toho stolování jenom nějakou součástí a vůbec tam nemají být žádný emoce, žádný vysvětlování, žádný nucení, prostě nic, jenom je součástí stolování a vy mu jenom poskytnete jako vlastně základní potravy tak, jak jíte vy. No jo, ale když jako ty rodiče nemají čas, sami moc nejedí, nebo jedí něco, co nejde jako úplně přenést na to dítě, tak pak se nemůžou divit, že to takhle selhává, no. Možná ještě jenom, že asi to souvisí i už jako s přípravou na těhotenství, jak se stravuje ta maminka před otěhotněním v těhotenství, tak asi to taky má potom vliv na ty vlastně možné určitě, alergie. A ono v tom těhotenství, jako do toho moc nemluvím, a víte sami, že tam se jako něco učit a to tak prostě se to tělo chová jinak, je to pro vás potom nový a vlastně co nestihnete v té přípravě, tak tam kolikrát to může probíhat jinak, než jste si to představovali a potom porodu najednou ten čas letí a je čas příkrmu a teď vlastně já mám ty maminky v poradně, jo, úplně v panice, co má jako dělat, jestli teda začít low carb nebo vysokosacharidová strava, jestli ovoce, jestli zelenina, jestli cereály a teď vlastně nevědějí, i když jakoby se chtějí snažit, tak je v tom hrozný galimatyáš, no. Tak ono těch informací už je tolik dneska, že se to na ně valí všechny a
právě pak jsou z toho možná víc ve stresu a bojí se dát i prostě základní potravinu. No jo, je to tak, no. No, určitě jsme koukali i na nějaký statistiky, nebo vidíme to, že roste jak teda u dětí od 3 do 17 let vývojové vady nebo výskyt vývojových vad, autismus, právě alergie, různý přecitlivělosti na jídlo, ale potom i ve školním věku nepozornost, neschopnost jako soustředit se, ADHD a tak dále, takže určitě to někde nějakou spojitost má. A tím jídlem to určitě někde začíná a dá se to tím určitě ovlivnit. Určitě. Komunikuje se nutrigenomika a tak dále, takže. A tímhle se dostáváme vlastně ohledně těch přirozených potravin, že tam většinou chybu nemůžeme udělat. Přirozené potraviny, všechno, co vlastně pochází z přírody, tak to tomu dítěti stačí k nějakému přirozenému vývoji, na to se občas zapomíná a nemůžeme se občas soustředit na to, co nám nabízí trh, co nám nabízí supermarket, ale každý si musí ty informace trošičku vyhledávat a říkat si, jestli opravdu to, co v té nabídce je zdravý a jestli to chci tomu dítěti dát. Tím se dostáváme i k tématu cukru, aditiv a tam samozřejmě nějaká provázanost je s hyperaktivitou. Není to teda úplně, ty studie, co se týče cukru a hyperaktivity, tak nejsou úplně jednoznačný, i když my to víme, co to s dětma dělá, že jo, když si pak dají nějaký sladký koláček, tak je to z praxe asi každá maminka potvrdí, že ten cukr má vliv na ty děti. Balíček první záchrany je půl kila kostkovýho cukru, to neznáte. Když dáte někam dítě, tak s balíčkem půlkilovým kostkovýho cukru a to je fantastický, protože to je 100% cukr a takže když budete potřebovat odměnit dítě, tak to vysvětlete babičkám, že když už ho chtějí zabíjet, tak tohle to je jistota. To už jsme řešili v tom podcastu o mikrobiomu, že jo, s Martinou Hrivňákovou, co to dělá vlastně i s tím střevem. Není to jenom jako, tam to působí na všechno možný, není to jenom ta hyperaktivita, je to nervový systém, střevo, že jo. Střeva, všechno. Přesně tak, takže pak od toho se... vlastně využitelnosti dalších živin. Jo, jako to je problém. A to je to, že už nemáme ty pevné komunity, kde prostě si mohla sdílet zkušenosti s těma staršíma, který teda odkojili, vychovali další tlupu dětí, takže vlastně je to pak všechno na těch maminkách a oni se do té doby jako na to nějak asi extra zvláštně nepřipravují, takže já opravdu v té praxi vidím, že ke mně přijdou a začali prostě nějakou dobu předtím se o tu výživu zajímat. Teď se na ně vyvalají všechny ty rozporuplné informace a oni přijdou a opravdu nemají ani základní koncepci. A to je asi to, čemu bychom se dneska mohli věnovat a vzít to prostě strukturovaně, jaká je ta základní koncepce, jak, na co si dávat pozor z hlediska jako podvýživy, jak přistupovat k suplementaci, co ano, co ne. A asi takhle bych postupně šel. My jsme tady řešili i téma toho cukru, já nevím, jestli se k tomu dostaneme teplé, nebo začneme od těch základních klidně, potravin a jak ten jídelníček naplnit. Klidně začne tím cukrem, protože to je jako největší prohřešek je a to souvisí, to opravdu, to jsou propojené nádoby. Nejčastější problém je, že ty děti nejsou podvyživený, jak já říkám, jako, že by jim chyběla energie. Jo? Oni mají velice často nadbytek té energie a v podobě vlastně škrobů a to ještě bych jako řekl fajn, tak je to prostě nějaký jako na rýžovém poli. Ne, oni jsou to většinou ty vysoce rafinovaný a vlastně s vysokým podílem cukru. A ještě perlička je, že takový ty hodní babičky, tetičky a podobně, tak jim pak prolejvají těma džusama, který jsou teda vylisovaný samozřejmě se zdravýho ovoce a to dítě vypije litr džusu a kolik má cukru? Jo, 110 gramů? Tak poděkujte babičce za výchovu. A jim to nedochází. A to dítě už pak nemá pochopitelně chuť na moji fantastickou snídaní, oběd a večeři, protože je kontinuálně něčím vykrmovaný mezi tím, že první pravidlo je nějaká frekvence jídla u těch dětí, tak základ je, a dál mě to už nezajímá, je snídaní, oběd, večeře. Prostě zakotvit tyhle ty návyky a pochopit tu koncepci, co na tom talíři má být, a pak mě nezajímají svačinky, protože obrovský téma je, co na svačinky, mě to nezajímá. Tak mu klidně dejte, jako co chcete, protože ta chyba je většinou v těch hlavních jídlech a to dítě pochopitelně velice snadno podlehne té sladké chuti, takže když se nějakým způsobem něco stane u toho stolování ráno, ať už je to v důsledku nedostatku času, cokoliv, něco se prostě pokazí, tak samozřejmě se dostává mnohem s nás jako do nějakého rozvratu, než ten dospělý člověk metabolicky a pro něj ta bezpečná chuť je sladký.
nejhůř hodnocený je vlastně je hodnocená hořká chuť. Takže to prostě, když se snažíte pak zařadit nějaký potraviny, které jsou zajímavé a z těch primárních zdrojů, které jsou hořký, tak to ty děti vyžadují třeba až 10 nabídek opakování vlastně podání, než to jako vyhodnotí, že to je bezpečný. Takže tam to se vyžaduje se obrnit velkou trpělivostí. No a pak je to i o té struktuře. Takže jako velice často pozorujete, že mají rádi takovou to jako kašičkovi, to takovou to jako, že je to moc neobtěžuje, že můžou jít hned dělat kotrmelce, že to je takový jako tekutý, jemný. A typicky teda snídaně jako vajíčka, máslo, chleba nebo prostě něco takového hodnotného, nějaký třeba luštěniny nebo celozrný jako cereálie z primárních zdrojů, tak to je všechno problematický. Protože to vyžaduje čas na přípravu, čas na jídlo a čas na trávení. A tam se dělá nejčastější chyba, no. Takže za tebe vlastně, když je v pořádku snídaně, oběd, večeře, když to je nějak dobře sestavený, vyvážený, tak potom ty svačinky už jdou sami, protože už tam už jdou sami a už se nemusí vlastně řešit, aby to bylo zase nemusí, no. Protože tam vyvážený. Už je trošku to dítě, už potom jako se projeví nějaká ta somatická inteligence, jak já říkám, a pokud je hodně aktivní, tak bude v pořádku i nějaký džus. Jako samozřejmě nemluvím, aby byl dvakrát že z nějakého koncentrátu a pak pasterovaný a to je trošku zbytečný, ale když mu vylisujete fresh nebo dáte hromadu ovoce, tak je to v pohodě, protože on v té enormní metabolické obrátce, to pro něj je prostě snadno a rychle dostupná energie a bude to v pořádku. Ale je prostě smutný, když tam, jak jsem si dělal srandu, dáte ten půl kila cukru vlastně převlečenýho, teda, že to je schovaný v tom džusu, nebo že to je schovaný v nějakých jako rádoby zdravých dezertech, typu prostě nějaký cereální mysli, tyčinky a tak dále. Láska je, jak to můžeme ovlivnit, protože my to pro nějakých třeba 2-3 let můžeme ovlivnit, jo, u toho dítěte a pak ho vyšleme nějak připravenýho a samozřejmě edukovat, že ho nějak mu vysvětlovat, z té rodiny to musí pocházet, že to jídlo má být přirozený, normální, nabízet mu vlastně zdraví a přirozený potraviny, no ale pak ho ve 2-3 letech vypustíme do školek a dalších institucí a tam začíná být ten problém, že jo, protože on je třeba 5 dnů v týdnu, má většinou obědy, svačinky ve školce a tam už se ty chutě mění, jako pozorujeme to všichni a jak to jakoby ovlivnit, dotáhnout to aspoň přes ten víkend, aspoň snídaní, aspoň večeří, ale to dítě už si mění chutě. No, je tohle složitá otázka a hodně politická. V podstatě třídní schůzky bych vám poradil. To je jako jediný. A já jsem dřív byl jako v tomhle takovej, myslel jsem si, že ta revoluce přijde jako ze spodu. Že jako na to budeme tlačit my, zákazníci, spotřebitelé, rodiče. Ale je to naivní představa, protože se nikdy nic nestane. Jako z mnoha důvodů už po těch letech to vím. Chtěli jsme pozvat Karolínu Kalmunzerovou, vlastně hlavní koordinátorku Skutečně zdraví školy, tímto ji zdravím a doufám, že nikdy přijde, a která má s tím obrovský zkušenosti a já jsem jí volal, jestli náhodou by nám neposkytla nějaký zajímavý data a doufám, že ji spíš jako někdy k tomu přizveme, že ona má obrovský zkušenosti, kdy ty rodiče volají právě takhle a říkají ze zoufalství v podstatě, že byli šokovaní z toho, co se s tím dítětem děje pak v tom ústavu, kam ho jako odloží v domnění, že teda máme nějaký systém veřejného stravování nebo toho školkového, školního a ono přijímá docela nepěkný návyky. Oni by vlastně měli edukovat a občas ty děti spíš zkazí, ne? No, že říkám, poslat práci, s pytlíkem kostkovýho cukru, že to bude jako rychlejší, protože tohle se tam vlastně jako děje a vy mi to potvrdíte, že když něco udělá dobře, dostane odměnu v podobě bonbonků, jo, nebo takovýhle různý historky, které se ke mně dostávají a teď jako sakra, to je jako, poslal bych na ně Pablo Escobara, bude to rychlejší, prostě ty narkobaroni dneska už nechtějí obchodovat s drogama, lepší to je s cukrem, takže. Ale to si se dotkl vlastně dalšího tématu, to je přesně sladkosti, bonbonky jako odměna, protože to vidím všude, je to ve školkách, je to ve školách, je to i u lékaře, dokonce i prostě i u zubaře děti můžou dostat sladkost bonbonek jako odměnu. A i vlastně ty se věnuješ jako sportu, sportovní výživě, tak i děti na dětských kroužcích sportovních dostávají jako za to, že vyhrajou turnaj, prostě zase pytel bonbonů. Tak samozřejmě myslím si, že to má hlubší souvislost potom i do dospělosti, kdy děti si potom spojí to jídlo s nějakým jako sebehodnocením, s nějakou odměnou a pak asi v dospělosti se můžou právě odměňovat tím jídlem nebo sladkým.
A další věc je, že vlastně ničíme tak i tu přirozenou motivaci dětskou, která jakoby vychází přímo z nich. Děti jsou motivovaný sami od sebe, protože je to baví, rádi sportují. Jsem si teď představil, že odměníš tím pytlem brambor, víš, tak volupuj si to a máme to k večeři. Ne. Za mě asi jako jedno poselství, tak jako dneska se třeba v restauračním biznisu říká, že je teda jako fakt, že úplně milujou, když jim řekneš, jaký to bylo, jo, fantastický, a pak hned a zase dneš a tak, to bylo no, hrozný obsluha, hrozná jídlo, hrozný. Tak vlastně tohle je dost podobný, že jako jediný, jak to můžeme nějak ovlivnit, a my to tady nezměníme, tak jako o tom mluvit prostě, pokud máte pocit, že to není v pořádku, tak to tomu vedení školy řekněte a občas se setkáte vlastně, jo, tak fajn, tak pojďme to řešit, hledáme prostě možnosti a oni jsou, takže pak je tady právě Karolina Kalmunzerová, skutečně zdravá škola, nakontaktovat a oni jsou vyškolení na to, jak ten personál proškolit, jak ty děti do toho zapojit, jo, protože to prostředí by mělo být vzorový v podstatě a není a umíme to. My ty dovednosti máme, my ty zkušenosti máme jako společnost, jenom to někde prostě pokulhává. Ať už jako, co mám zprávy, tak to nevadí těm rodičům, že drtivý většině to nevadí a je jenom pár těch, kteří by to rádi řešili, ale tím, že se jich ozve ještě míň než těch, co to trápí, tak vlastně jako se nic moc zásadního neděje. To. Takže prostě každý, kdo má pocit, že by to šlo líp, tak ať se ozve. A od toho jsou třídní schůzky, od toho je vedení školy a trošku to jako začít nějak slušně komunikovat a pak máme šanci, že to zlepší. Souhlas. No a jak to teďkon řešit doma? Teda jaký ty potraviny zařadit? Protože, jak už jsem říkala, tak to, aby prospívalo to dítě, tak potřebuje jako základní věci, že jo, přirozený potraviny, vzduch, sluníčko. Jo. A tak jestli můžeme vzít nějak ty složky bílkoviny, tuky hlavně potřebuje, že jo? Jasný, ty sachardy jsme tak nějak jako vyřešili, že to je největší problém, že teda nadbytek energie a obecně jakoby ze sacharidů z cukru, takže a tím pádem chybí vláknina, tím pádem se vlastně narušuje správný pH střeva, zhoršuje se využitelnost živin, je toho tam, jo, mikrobiom se narušuje, takže ty děti pak třeba můžou trpět i tím, že ta stolice je zahuštěná, tvrdší, horší vyprazňování a pak máte i teda ten opačný problém, že jedna část teda populace tlousne, je to nějaká 1,9 miliardy lidí s nadváhou nebo obezitou, když se podíváte do těch statistik u dětí, tak je to opravdu nepěkný a teď jsem nedávno viděl na konferenci, jestli si vzpomenu, ale to jsme mohli připravit, nestihl jsem, ale ty čísla jsou alarmující, jako s tím body mass indexem na 25, na 30, jsou to opravdu velký procenta, ale stejně závažný problém je i ta podvýživa, kdy ty děti vlastně nepřijímají dostatek živin a v podstatě neprospívají tělesně. A to jsou taky jako čím dál větší čísla. A dostáváme se k tomu, co jsem chtěl říct, že vy pak jako se opravdu snažíte, teď připravujete to jídlo a to dítě ho nechává, nebo ho vynechává, nebo říká, že nemá hlad. Jo? A dost často je to tím, že jednoduše řečeno, pokud se správně nevyprazňuje, má nedostatek vlákniny, která ovlivňuje ten transitní čas a prostě správnou vlastně jakoby tvar a řekněme konzistenci té stolice, tak jemu ten signál do mozku jde, že ještě tam něco je, není to zpracovaný, neposílí mi další dlouho, ono se nikam nevejde. A to dítě, jediný, jak tohle může vyhodnotit, je, že potom právě pojídá a popí takový ty snadný kalorie, tekutý, jo, lízátko, tohle, protože to je to, co mu rychle vyrovná vlastně ten rozvrat toho vnitřního prostředí. A ten žaludek tam má pokyn, jako nemám to kam poslat. Že tohle je obrovský problém, vlastně deficit příjmu těch balastních látek, který byl historicky jako úplně jiný, než je teď. A je to tím, jak se vlastně zpracovávají ty potraviny a jak se vlastně z toho odstraňují ty komponenty a pak to jako skládáme zpátky a myslíme si, že když tam vrátíme nějaký syntetický vitamíny Bčka, takže jsme tak zachránili a ono úplně ne. No. To jenom jako potvrdím tak z praxe, co vidím kolem maminky, tak ta zácpa u dětí je docela častý a jako opravdu častý problém a ty maminky potom nevědí, co s tím mají dělat. No. Otázka je dneska, co je pravidelná stolice, pro jasně. Někoho to může být jednou za dva dny a pro někoho jednou za týden, takže tak. Tam by to asi mělo být přirozeně dvakrát denně, i ne, se mluví, nebo minimálně jako jednou denně. Základ je jednou denně a pak jenom fakt myslet na to, že když to neproběhlo, tak ten signál toho těla je úplně jiný. A ať si to každý vyzkouší, ať jí plnohodnotně fakt jako to, co má,
a nějakým způsobem nastane obstipace, tak to nemá kam dát. Už pak jako můžeš takhle do toho dítěte jak do holuba tlačit. A... Tady je dobrý možná, že u těch dětí se dá dobře vypozorovat, jestli už je tam nějaký problém, protože zdraví neznamená, že není nemocný, ale už takovýhle jako jemný problémy, niance můžou značit nějakou nerovnováhu. Takže pozorovat, jakmile jsou tam nějaký trávicí potíže, nebo přesně i stolice, i pozorovat, jak jako, teď nechci zabředávat do tohohle tématu, ale pozorovat, jak to jde, jak to nejde, jo, jestli to bolí třeba to dítě, tak tam už je nějaký problém s trávením. A tam už vlastně to navazuje, promiň, i na ty, na vstřebávání látek, nutrientů, všeho, že jo, takže ono je to dost provázaný. No, je to tak, je to často podceňovaný a to dítě se to pak může spojit s nějakou negativní emocí, jako bolestivou stolicí. To máme my, no. A prostě, a přesně tohle to se stane, že potom si řekneš, tak asi on geneticky je disponovaný jako vegetarián, víš? A teď začne odmítat ty primární potraviny, to se vracíme k té skladbě jídelníčků, jo, že teda by tam měla být bílkovina, že jo, zdravý tuky, esenciální, semiesenciální a pak vlastně dostatek energie v podobě těch primárních komplexních potravin, které jsou teda jako škrobnatý nebo prostě jsou bohatý na sacharidy. Hmm. A tohle se neděje, protože to dítě pak všechno tohle začne odmítat, protože bere to čistý palivo a ten vlastně výživový problém se prohlubuje. Prohlubuje a ta matka potom je úplně zoufalá, protože za měsíc, za rok s tím neudělá nic. Hmm. Už je tam jako vysoce vlastně selektivní stravování a odmítání celého spektra základních potravin. Hmm. A co antinutrienty, jak zařadit? Protože když se mluví o té vlákně, tak tam se hodně polemizuje o tom, že ty děti by neměly mít hodně vlákniny, že to může narušit střevo, a takže samozřejmě zase nějaký limity, ale jak zařadit fitonutrienty? Tam je to spíš o té přípravě a množství asi. Je to tak, no. Ono to je hodně často jako zase zbytečně zveličovaný téma, protože úplně afektovaně se vyloučí prostě základní potraviny, protože to obsahuje vláknina, tak za prvý jako vláknina, tam se musíš dívat na tu definici vůbec, jo, tak jinak to definují chemici, jinak biochemici, takže to bychom o tom tady mohli diskutovat a říct si prostě, jak vypadá rezistentní škrob 1, 2, 3, jak vypadají hydrokoloidy a tak dále. V zásadě, když to bude v nějaký dostatečné rozmanitosti, což je to nejjednodušší heslo, tak tam skoro nic nehrozí. V momentě, kdy jdeš do nějakého extrému a je tam vynechaná celá řada potravin a začneš se orientovat jenom na něco, třeba na luštěniny, tak už s tím musíš umět sakra dobře zacházet. Nebo cereály, nebo prostě, že tam bude hodně pečiva, byť kvasovýho, tak co to dneska znamená, tak ty opravdu musíš perfektně rozumět tomu, celému tomu příběhu té dané potraviny, jak byla vyrobená, jo, jak ji skladuješ, prostě tohle všechno na to má vliv. A to by bylo skoro na samostatný díl, ale za mě určitě bych se nebál těch základních potravin a jenom bych udělal nějakou dostatečnou rozmanitost, aby se tam netočily třeba jenom dvě složky každý den, ale aby to bylo třeba z 10-20 potravin a pak tam je minimální riziko, že i když tomu nerozumím, že bych jako udělal nějakou zásadní chybu. A je to o tom odmáčení, ovaření, jo, o přidávání bylinek, a spousta těch antinutričních látek jsou termolabilní a vlastně část se vyloučí s tím výluhem, takže je to o přípravě. A to je stejný u dospělých. To dítě jenom přejme to, co umím já a je v bezpečí. Tak možná můžeme navázat, ty jsi vlastně mluvil o luštěninách jako zdroj bílkovin, tak co maso? Protože vlastně ve školách, myslím, že maso mají děti na talíři asi tak každý den. Většinou, když se dívám na jídelníček, samozřejmě zase záleží prostě ta kvalita. Nevím, jak je prostor řešit kvalitu masa. Asi ten problém. To má několik rozměrů. Jako ekologické, že my tady dáme doporučení, že musíte mít jenom super divokou mořskou rybu z čistých. A teď jako dobrý, kdybychom to udělali všichni, tak máme 100 gramů na rok. Takže zemřeme hlady. Že dneska ta realita je taková, že ty potraviny prostě jsou vyráběný jako v tom, řekněme, průmyslovým měřítku. A budou tam vždycky nějaký kompromisy, ale jako určitě ten pokyn je, že za mě maso v jakýmkoliv vlastně, nebo řekněme maso pro děti, já bych byl pro nějakých základů maximálně 6 porcí týdně a rozhodně bych nedával 2 porce denně a to vídám taky často, že prostě maso ve školní jídelně a pak doma dělají maso, to mi přijde jako trošku přehnaný. I z hlediska toho ekologického, environmentálního a výživově to nemá jako opodstatnění. A asi jsem v pohodě, když tam budou děti, které prostě
uvidíte, že to maso odmítají, nebo nějak prostě to není jejich krevní skupina, tak se to může stát. A tak jim to nenutit, nepanikařit, výživově se nic nestane. Já bych jenom hlídal, aby tam byly ty dvě porce za týden. Pokud jako ty výživě opravdu přesně hodně do hloubky nerozumím, tak jenom pohlídat, i když to dítě to nějak nepreferuje, tak se snažit tu nabídku dělat tak, aby tam ten masový pokrm byl dvakrát týdně. No. Je to tak, aby zvládáš to? Nebo, jo, určitě. Nebo... Já teď konec jsem si vzpomněla na tu krásnou přednášku, jak jakoby to obejít, a když teda nechce rybu, tak mu aspoň tu rybu zabalit do párku anebo do nějaký masový kuličky, takže jo, to určitě bylo... tohle to není ta cesta, to takže ta pokud cesta. To maso nejí, nechce, tak ho třeba nechat, má ho jednou týdně, nevadí, ale kvalitní, aby si z toho fakt vzal ty živiny, který potřebuje. Ale nedělat takovýhle jednoduchý cesty. No, kuličky masový. Šunka taky není úplně ideální, že jo? Ne, no. Takže... Jako jo, já tohle ignoruju, že pro mě to jsou ty základní doporučení, které se ten můj klient dozví vlastně v tom nákupním seznamu, ale jasně, pořád se bavíme o základních potravinách, takže asi tam nemusíme... Tam asi chybu udělat nemůžeme. No. Nemusíme říkat lidem, že uzeniny nejsou v pořádku, budou tam výjimky, ale lidi neznají. Je to tak drahý, že se nemusíte bát toho, že by to jako najednou někdo konzumoval na každodenní úrovni. Tak možná ještě tuky. Ty nám chybí z těch makroživin, tak to bude asi větší problém. Samozřejmě zase kvalita. Otázka teď, jak moc maminky řeší, nebo rodiče obecně, jaké tuky jsou vhodné na smažení, nebo na vlastně teplnou úpravu. Jaké tuky do salátu? Jo, možná nejjednodušší je to v rychlosti zopakovat, jaký schvalujeme oleje, tak prostě olivový olej, kokosový olej a pak samozřejmě máslo, přepuštěné máslo ghee. A tohle podle mě jako základní výbava těch olejů a tuků, který bych doma já preferoval, a s tím si vystačíte. Pak je potřeba samozřejmě nějaký znalosti na to, který tuk kam na jakou přípravu použít, tak máslo fakt jenom na studenou kuchyni. Pokud někdo potřebuje tam tu chuť, tak se dává až úplně na hotový pokrm, jenom vlastně rozpustit při té servírovací teplotě nějakých 60 stupňů. Celzia. Rozhodně s tím prostě nepracovat. Jako. A často se setkáte s tím, že vlastně potřebujete ty vysoce teplotně stabilní tuky, že jo, na smažení a podobně. Do toho bych se vůbec nepouštěl, protože jako nepovažuji smažení za technologii, kterou bych jako potřeboval mít doma jako nějakou fritézu a podobně. Jako to nepatří do těch správných stravovacích návyků. Přesto, kdyby to tak bylo, tak tam k tomu jsou samozřejmě určený jako vysoce odolný oleje. To je jako jiná kategorie, no. A do toho dětského jídelníčku to asi nepatří. Do toho to nepatří, no. Já souhlasím, že to, co Kuba vyjmenoval, úplně stačí a určitě se doma obejdeme bez nějakých rafinovaných olejů typu slunečnicový a tak dále. Je to problém pak z hlediska toho navyšování příjmu polyjenových mastných kyselin, které jsou sami o sobě jako diskutabilní, protože sice jsou esenciální, jsou důležitý, ale jde o to množství a budou přibývat studie, autoři, kteří budou vlastně tady nad tím jako styčovat prst, že to je docela problém. A my v té dnešní formě, kdy vlastně ty tuky jsou vysoce zpracovaný a umíme je tahat vlastně z potravin, který bychom jako normálně nejedli, jako je řepka a ta je ještě jako docela dobrá tím profilem mastných kyselin. Ale opravdu se jinam potom do toho jídelníčku může propašovat vysoké množství a to tomu tělu jednoznačně škodí. A to se pak bavíme o tom často probíraném poměru vlastně omega-3, omega-6. A lidi to pak nesprávně chápou, že teda i když mají hodně těch zdrojů omega-6 z těch stolních olejů nebo z oříšků, semínek a tak dále, nebo i z cereálí, prostě ty omega-6 jsou vlastně všude. Takže to jako vykompenzují tím, že si teda budou suplementovat omega-3, a občas jsme ty dotazy měli i u našich podcastů, že to tam jako důrazně nezaznělo. Ne, to není ta strategie. Jo, to je tak, že my ty omega-3 potřebujeme v nějaký základní dávce, ať už teda z jídla nebo suplementaci, ale rozhodně ten pokyn není, že si tím jako ten vysoký příjem omega-6 vykompenzuju a že budu prostě teda suplementovat 5 gramů omega-3. A takhle to je špatně chápaný i u lidí, kteří se vlastně o tu zdravou výživu zajímají. Natož populace, která vůbec neví, o čem jako tady hovoříme, nebo to slyšejí poprvé v životě.
Tady by bylo možná, pardon, dobrý jenom doplnit, že když už suplementujeme ty omega-3, tak zase s čím je suplementovat, s jakými tuky, mm-hmm. aby to právě nebyly, já nevím, arašidové máslo, které je bohaté hodně na ty omega-6, mm-hmm. protože v té metabolické dráze si vlastně konkurují, tak nechci říct, že by to úplně asi jako vyšlo v ní več, ale nebylo by to ta suplementace tak plnohodnotná. Jo, je to tak, platí to teda hlavně pro ty alfa-linolovou kyselinu, která je potom teda na to citlivá, že soutěží o tu desaturaci a elongaci. A u těch jako suplementů, které jsou pak už na bázi DHA a EPA, tak to až tak nevadí a snese se tam i jako vysoký poměr, že teoreticky bych to nechtěl dramatizovat, ale je to tak, je to prostě problém, že se to lidi dozvědí o problému teda nějakých esenciálních tuků a o řekněme omega-3 a řeknou si fajn, tak tohle je jako dobrý, aby jsme tomu dali pozornost a začnou třeba nějak vnímat v jídelníčku a nebo to dokonce teda začnou suplementovat, ale neudělají to B, aby si jako srovnali ten základní vlastně poměr na talíři, ten příjem z těch potravin. A tomu jsme se taky věnovali v předchozích dílech. Takže kdo by sledoval jenom tenhle dětský díl, tak vlastně je to tak, že ten olivový olej, kokosový olej, to nám zkazí nejmíň. A pak vlastně z těch ořechů jediný, co vychází, tak jsou makadamový ořechy, jo, samozřejmě olivy, avokádo a tím jsme jako tak nějak skončili, no. Protože pak ty semínka jsou zase problematický kvůli technologii přípravy a kvůli těm antinutrientům. Takže lněný čia ještě vycházejí dobře, ale zase tím nemůžeme ty děti krmit jako každý den. Je to fakt jako okrajový doplnění jednou, dvakrát za týden. Na ty omega určitě připravujeme i nějaký video, protože to je téma hodně zajímavý, jak vlastně mít ten balanc mezi omega 3, omega 6. Mm-hmm. Občas si ani neuvědomujeme, vlastně kde všude ty omega 6 jsou a říkáme si jo, ale tak fast foody nemáme, ale ty omega 6 jsou vlastně i v klasické stravě, kde by vůbec neměly být, ale tím, že jsou zvířata zase dokrmovaný zrnem, který má omega 6, tak se mu to vlastně objevuje i ve svalovině, ve všem, takže zase je to další příjem, ale na to určitě připravíme nějaký jiný video. Já jsem se chtěla zeptat na, ty jsi zmínil avokádo, a hodně se mluví o tom, že bychom měli ten jídelníček plnit hodně těma lokálníma potravinama a já občas jako polemizuju o tom, že já samozřejmě používám avokádo, kinou i kokosový olej, ale vlastně jsou to jako potraviny, které jsou k nám dovážený zdaleka, jestli vůbec jako je na to ten náš trávicí trakt připravený i u těch dětí. Já si teda nedokážu představit, že budu žít bez avokáda, ale je to vůbec správně? Ne, je to správná úvaha, protože opravdu byl by to úplně ideální stav. My bychom dokázali být potravinově soběstační, ale nikoho to netrápí. A se všech těch konferencí, ty už to víš taky, když někde jsme, tak prostě vidíš, že když teda jako někdo udělá dobrý projekt a chce ty potraviny dělat líp, tak to jako vyveze pryč. Jo, a sem se doveze nějaký totální prostě biznisový odpad typu lososa za 300 korun za kilo, jo, který je prostě farmovaný a už to vlastně nemá žádný benefity těch jako zdravých rybích tuků. Takže o tom by se dalo dlouze hovořit, takže dneska je prostě realita taková, že ten svět je globalizovaný. Kdyby nebyl, bylo by to úplně ideální. Kdyby jsme ho deglobalizovali a udělali bychom lokální komunity, tak to bude fantastický. A nepotřebujeme naši profesi, protože by to najednou začalo fungovat, protože ten trh by se úplně vyčistil. Ale tím, že je anonymní a schováš tam cokoliv, včetně prostě takovýhle mafie avokádový, což má zase nějaký obrovský přesah směrem do toho prostě dětská práce, jo, a uhlíková stopa, převážíš vodu, obrovský odpad, jako teď nevím, jak je to u avokáda, ale jsou potraviny, kde máš třeba 30% ztráty jenom v tom transportním vlastně řetězci, takže vůbec na ten půl se ti to nedostane, protože ten kvalitář 30% vyhází. A jsou to přirozené ztráty. Takže ta potravina je hodně drahá a hodně ekologicky jako nevýhodná a to bude platit i pro avokádo. A druhá věc je, že potom ještě jako my bychom mohli diskutovat, jestli je to dobrý i z hlediska poměru omega-3, omega-6, protože pořád v tom avokádu máš 1,68 zhruba procent nebo gramů těch omega-6. A není problém sníst 100 gramů avokáda. Jako sníst 100 gramů ořechů je docela výkon, ale 100 gramů avokáda, jo, nebo 100 gramů oleje nevypiješ jako běžně, ale 100 gramů avokáda je normální prostě jedno velký avokáda a to sníš bez problému. A už máš skoro 2 gramy omega 6. Takže abych to vykompenzoval na 1:1, tak já bych ti musel dát jako 2 gramy rybího oleje.
Takže je to zase o tom množství, zařadit to, ale zase... Avokádo je bez náhrady. To je prostě tak jakoby specifický tuk, že nenapadne... V podstatě jenom olivy avokádo jsou takhle specifický, že dokáže, že to je takhle vlastně olejnatá dužina, jako, o který takhle z hlavy vím. Tak a zase asi ta rozmanitost právě nedávat dítěti avokádo každý den, olivy ale přesně... Olivy tady taky nerostou a jsme všichni jako... Jo, takže... No a zase ty, co se sem dostanou, tak to nejsou úplně olivy občas, no, že... No, víš to sama, no. Ale jakoby chci říct to, že prostě dneska ten svět je takhle jako globalizovaný, takže bych jako úplně nevyrazoval a priori potraviny, které jsou takhle exotický, a spíš bych teda jako to hodnotil po té nutriční stránce a potažmo po té ekologické, která teda bude čím dál důležitější. Nějaká udržitelnost. Tak možná můžeme se vrátit k tomu vlastně stravování dětskému, ty návyky, jaké u těch dětí vytvoříme, jaký to potom může vlastně mít vliv v dospělosti. S čím se potom právě ty asi setkáváš už v té poradně, jestli jsou to kardiovaskulární onemocnění, mentální zdraví, kdy vlastně jedna zákaznice nám posílá dotaz, jestli to může souviset s mizofonií, nesnášenlivosti zvuku. No, jako ty, my to jak těžko prokážeme, ale ty souvislosti tam jsou a pozorujeme úplně jednoduše teda v těch odchylkách toho tělesního složení, tam je to poměrně jako jednoznačně prokazatelný, provázaný, ale pak právě i v těch takzvaných, v tom nárůstu vlastně těch civilizačních onemocnění, nebo jak se správně říká, neinfekčních onemocnění hromadného výskytu, a tam patří to, co jsi vyjmenovala, a všechny tyhle ty záhady. A teď jako se řeší, jestli to teda se s tím jako rodíme, jestli ten genofond je horší a horší, a dost možná ne, dost možná tohle to je poměrně jako stabilní, ale právě to prostředí, jakýmu jsme vystavení, tak to jsou vlastně, to je ta epigenomika, že vlastně to, co jíme, a ty živiny mají vliv na expresi genů a zapínání prostě věcí, které by normálně spaly a vůbec by se nás netýkaly a prožili bychom jako plnohodnotný život s maximálním potenciálem, a ty najednou začneš řešit, že máš teenagera s body mass indexem 50, jo, tak to jako, jaký podíl na tom je genetika, jaký prostě je to obezitogenní prostředí. Určitě. A to samé jako dermatitidy a atopie, různý tyhle ty problémy, bude to na to mít velký vliv. Je to komplexní, provázaný, a určitě to nejde dívat se na to zvlášť. Mhm. Pojďme ještě, já už vidím, že nestihneme probrat zase všechny témata, které jsme chtěli, mám taky spoustu otázek, ještě mlíko a lepek samozřejmě, tekutiny, ty jsou taky důležitý, protože teď taky jsem četla nějakou studii, že až 90% dětí je dehydratovaných, a to už, že přijdou vlastně do školky nebo do školy už z domova dehydratovaný a tam to pokračuje a dostanou tam slazený čaj a tak dále, jo, takže to je taky velké téma, ale chtěla jsem se dotknout, že dotazy nám hodně chodí na děti a suplementaci. Vím, že naši zákazníci řešili hodně, jak naše produkty dávat dětem, tam je to o té dávce, ale samozřejmě se legislativa nám to nějakým způsobem nepovoluje. Takže i z tohohle důvodu se vyvinula dětská řada produktů, teda ty omegy, anebo omega D3K2, kde se teda řeší ty asi nejvíc problematický živiny, které do té stravy se těžko zařazujou. Je to tak. Ale vůbec, jestli se můžeme nějak toho tématu dětí a suplementace dotknout. Je to správně, není to správně, kdy, jak? No, bohužel to je, takhle daleko jsme to dopracovali, že bych ten problém neignoroval, takže jako otázka, jestli to je správně nebo dobře, je asi vedlejší, prostě je to fakt, děje se to, a pokud se pak někdo zabývá vyšetřováním dětí, tak se tam vlastně objevují ty deficience, jo. A v celý řadě nutrientů. Často se dočtete v klinické dietologii, že to je třeba i vitamin C, že to je zinek. Jo? My víme samozřejmě o vitamínu D, o omega-3 masných kyselinách, o vitamínu K. Jod možná. Jo, a tomu i železo samozřejmě. Ale jakoby to, co je těžký potom nějak v té stravě zajistit, třeba právě kvůli tomu, že se jako mění profil kompozice těch primárních potravin v důsledku toho, jak se chováme k půdě, jak chováme zvířata, tak je to určitě změny vlastně obsahu vitamínu D a omega-3 masných kyselin. Takže to se velice špatně zajišťuje ze stravy a to samý vitamín K2. Takže tomu bych dal velký důraz, proto jsme ty produkty udělali.
A to, že pak někomu chybí zinek, vitamin C, tak to je fakt jakoby problém toho, ne, že snad bychom to museli suplementovat, ale prostě pokud to jako nějakým způsobem nedokážete do toho jídelníčku vrátit, tak než to ignorovat, tak bych jako zvážil možná i nějaký chytrý suplement. A já nemluvím o tom, že jako máme zasypat dítě kyselinou a skorbou, ale třeba jako vzít nějaký koncentrovaný potraviny, jo, nějaký liofilizovaný, přidat to do té kaše, prostě aspoň takhle. I když to jsou jako věci, které jdou v tom jídelníčku vyřešit. Tam asi ke každý porci, aby tam byla zelenina, svačinky, ovoce propašovat. Prostě myslím, že to bylo nějakých 90% dětí se suboptimálním zásobením vitaminu C, akorát, že ta studie byla v tomhle smyslu nepoužitelná, protože to byli pacienti, takže ty nevíš, jestli to způsobilo to onemocnění, jo, nebo ten nutriční stav způsobil to onemocnění, ale v zásadě je to problém prostě. Tady zase jsme zpátky u toho postavit hlavně ten jídelníček dobře, vybírat přirozené potraviny, základní potraviny, dívat se na to, co obsahují, protože pokud zase je tam spousta aditiv, teď se setkávám hodně karagenan, jako ve smetaně klasický, kde vůbec by nemusel být, ale zase to je, že jo, krémovitější a super se to prodává. Tomu už můžeme polemizovat o tom, jestli to jako je škodlivý nebo není, tam je spíš o tom, že každý by si to měl asi sám načíst, nějaký studie a vyhodnotit, jestli to teda tomu dítěti chce dávat nebo ne. Ale ten jídelníček prostě sestavovat z těch základních potravin a podporovat farmáře lokální, zajet tam s těma dětma, podívat se, jak to dělají. Jo, zapojit ty děti do toho, to je právě i v tom projektu Skutečně zdravá škola, že to velice opakovaně to selhávalo a pak jakmile dokázali ten projekt nastavit tak, že tam ty děti do toho zapojili, tak začali mít jako výborné výsledky a vím, že ty jsi mi taky vyprávěla, že s sebou jednou něco říkala, jakože a on, když se zapojil do té přípravy, tak pak, to mám jako to je skvělý, to báječně chutná. Jo, jako, je šitnej chlap, že co si uvařil, tak to jsme museli všichni si jíst do posledního, ale je to tak. To, co jsem řekl na začátku, že to dítě prostě z hlediska nějaký tlupy a toho, jak jsme byli nastavený, tak nemá moc jako velký vlastně rozhodovací hlas, je to jenom prostě ten poslední na úrovni psa ještě míň, jo, a jenom má přejímat a teď má od tebe přejímat prostě kafe se smetanou, jo, takže to je ten problém. Přesně tak, jako jak říkáš, že vlastně my jsme ty, který to ty děti učíme, takže když nechceme, aby děti něco nejedly, tak to samozřejmě nebudeme jíst taky, nebo pokud nechceme, aby děti ve špajsce vyjídali sladkosti, tak nejjednodušší způsob je tam nemít. Pak jsme vlastně... Na tajnečku čokoláda. Možná, ať diváci napíšou, co je v tomhle směru trápí, protože to je tak rozsáhlý téma, že dneska jsme to jen tak prolítli letem světem, nějakou osnovu máme a je tam spousta témat, ať už to jsou ty svačinky, nebo druhý večeře, velice často jako fakt problém, že to dítě je hladový, jo, to je častá otázka. Říkám, hele, to je dietní rozvrat přes ten den, ale tak dobrý, tak ať jako máš nějaký řešení, takže prostě vytvořili jsme nějaký recepty, které prostě jsou pro tohle použitelné, takže jako možnosti jsou, můžeme ty diváky inspirovat, tak prostě koho to zajímá, píšou do dotazů a třeba jako na to můžeme pak něco natočit. Natočit druhý díl, určitě. My určitě i pod videem dole necháme odkaz na právě ten dokument, který vytváříme, ať svačinky nebo co vlastně do toho jídelníčku zařadit. A to ukončíme nějak optimisticky. Já bych řekla, že důležitá je hlavně taky taková psychická pohoda, nastavení, nestresovat se u toho jídla a takhle, aby to bylo vlastně všechno v pohodě, protože ty děti to všechno vycítí a přenášíme to na ně. Jo, určitě. Já to vždycky pohlásím, řeknu tu ošklivou realitu, ale pak řeknu, ale mě to nic nedělá, já jsem v pohodě. Já to jenom nemám rád jako sluníčkářsky říct, že, jako, že není žádný problém a mávnout nad tím rukou, prosím tě, to bych nic jiného nedělal, neřešil. Ne, je to problém, je potřeba to řešit, ale já to nevidím jako nic fatálního, nějak mě to nestresuje, prostě jenom máme možnost to zlepšit, změnit, tak mě zajímá jak a to je celý. A jsou pak lidi, kteří prostě, když na ně navalíme tohle, že jak je to složitý, tak se opravdu zhroutějí jako psychicky. A deprimuje to, tak to nedělejte to, prosím vás. Jo. To nechceme. To nemá být účelem tohohle našeho podcastu, spíš jenom popsat, upozornit na ten problém a že máme možnost to zlepšit. Tak, nabízejte těm kvalitní potraviny, pestrou stravu, ať se zapojí teda do toho vaření. Zapojte je do přípravy. Jsou to
nutričně denzitní potraviny a klidně jeste i podle duhy. My máme třeba na lednici barevnou duhu a každý den si zařazujeme nějakou barvu červenou, zelenou, jo, žlutou, už, tak aby jsme poznávali i jako ovoce, zeleninu. To už jsou ty fajn typy do praxe, no. Jo. Tak. Nebo jsme říkali dělat svačinky ve formě medvídka a tak, no, aby to pro ty děti byla zábava. Lákavý. A lákavý, jasně. Přesně tak. No tak uvidíme, jaká se strhne diskuze a když tak téma máme. Takže určitě tak pište tipy na další díl, když tak. Děkujeme. Děkujeme za pozornost. Díky. Děkujeme. Naschledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.